tam najde ta prezentace, tak pro ty z vás, kteří mě neznají, působím jednak na Ústavu prostorového plánování Fakulty architektury ČVUT a jednak v praxi jako konzultant a facilitátor participativních postupů navrhování a plánování. Co se týče toho mého dnešního povídání, tak se ho pokusím zaměřit trošičku víc k těm podrobnějším dokumentům, to znamená regulačním plánům a jejich pozici v tom plánování jako takovém a zapojování veřejnosti. Chtěl bych říct, že kdykoliv budete mít otázku v průběhu, tak se zeptejte v průběhu, ať to nemusí, ať se to třeba to moje povídání vyvíjí podle toho, o co budete mít zájem. Já tam mám trošičku víc slajdů, než stihneme, takže budu třeba jako skákat podle toho, u kterého tématu se jakoby k něčemu víc dostane v nějaké podrobnější diskuzi, abych nezapomněl, co chci říct od toho, je tady ten PowerPoint, takže nehrozí, že budeme nějaké přerušení nebo dotaz nebo poznámka vyhodili z konceptu. Tak a já jsem dostal za úkol ukázat nějaké příklady ze zahraničí, protože všichni hodně rádi koukáme do Vídně, tak jsem si vzal Vídeň a doufám, že teda nebudu říkat něco stejného jako přede mnou dopoledne architekt Pavel Hnilička, kterého jsem bohužel neslyšel. Já bych chtěl teď jako takovou případovou studii ukázat přestavbu území bývalé kabelárny ve Vídni. Vybral jsem si ten projekt jednak proto, že jsem při nějakých návštěvách Vídně do něj mohl trochu nadhlédnout, jednak proto, že v něm není všechno ideální a není to takový ten takovéto krásné prostředí jako v centru Vídně nebo na okraji, ale je to prostě na rozhraní té vnitřní historické Vídně a sídlišť, které na to navazují. A ten projekt měl v sobě jednu řadu problémů. Každopádně, co bych na něm chtěl zejména ukázat, je, jakým způsobem proběhla participace veřejnosti na tvorbě takzvaného Bebauung plán, což je ekvivalent regulačních plánů. Co to mělo za nějaké další souvislosti. Tamhle je teda mapka orientační, vlastně to je ta kabelárna dneska vypadá. Tadyhle je ukázka možná toho hodně důležitého, a to je vlastně proces. Když se podíváte, jak dlouho to trvalo od té doby, co se začalo uvažovat, že se ta kabelárna stane něčím jiným než kabelárnou, do té doby, než se to navrhlo, tak jsme od roku 96 do roku 2002, kde byl dokončený ten regulační plán. A potom ještě 2011 po realizaci proběhlo hodnocení, to znamená, že oni si sedli a vlastně jako vyhodnotili, co se podařilo, nepodařilo, aby se z toho poučili pro další rozvoj. Byla na to pracovní skupina složená tak, jak ji tady vidíte, kde tam byli facilitátoři, kteří vedli vlastně jak jednání té pracovní skupiny, tak v nějaké diskuze s veřejností, krásné rakouské jméno Rudolf Kohoutek, Vídeň jak vyšitá. A jak vidíte, že tady je samospráva i investor. Je to ve Vídni ne vždycky typická situace, kdy vlastně ten projekt byl dělaný v partnerství vlastně samosprávy a soukromého subjektu jako developera. Vznikla vlastně nějaká společná právnická osoba, která potom se o ten development stará. Což mělo určité výhody, ale jako určité nevýhody, protože vlastně realizace se dostala do hospodářské krize a jak tomu potom řeknu, co z toho vyplynulo. Na tom procesu bych chtěl, když se na to podívat, tak vlastně ta kabelárna skončila s výrobou v roce 1997. První participativní aktivita proběhla v roce 1996. To bych tady chtěl říct jakoby odchycení správného momentu. Někdo si uvědomoval, že prostě z hlediska hospodářského tady hrozí, že z toho bude brownfield, že ta kabelárna skončí s tou produkcí a začalo se to řešit vlastně ještě dřív, než k tomu došlo.
tím, že oni vlastně zařídili to, že obyvatelé z okolí se mohli v dohodnuté dny zajít podívat do té kabelárny, projít si celý ten areál. A potom byl vlastně takový workshop, který se věnoval jednak tomu, co vlastně z toho, co v té kabelárně je, to se mohli zapojit i zaměstnanci, když chtěli, by se mělo vlastně nést dál o tom, co jsou důležité věci pro to okolí, aby když se bude dělat development v tomto místě, tak aby se stalo. A potom na podkladě toho vznikl ještě expertní workshop, který se věnoval jak výstupům toho veřejného, tak se věnoval vlastně impulzům, které se týkaly toho, co stavebně v té kabelárně vlastně je. Pak, aby trošičku ještě podpořili tu angažovanost, to zapojení, tak se udělala soutěž o nápady, co by se vlastně dalo v tom území dělat, jako co by se tam mohlo odehrávat. A v roce 1998, to znamená 2 roky poté, co začala veřejná debata o tom, co se s tím místem stane, tak proběhla architektonická soutěž o návrh. To znamená, že vlastně zpracovatel toho regulačního plánu se vybíral na základě toho, kdo dokáže předložit návrh, a bylo to hodnoceno nezávislou porotou. Co mě přijde jako hodně zajímavé z sci-fi je, že vlastně výsledkem té soutěže bylo, že 3 oceněné návrhy na prvních 3 místech jakoby porota na všech vypíchla něco hodně pozitivního. A došlo k tomu, že ty ateliéry se domluvily a ten regulační plán udělali společně. Jo, to je věc, kterou zatím v Čechách moc neumíme, ale pozor, jako dřív to bývalo. Jo, to je něco, co ještě jakoby na počátcích socialismu, když se dělali elektronické soutěže, tak se stávalo. A jenom prostě jako historicky zvykově jsme od tohoto opustili, od té šance. Takže to bylo do 2002, se vlastně udělal ten regulační plán. A potom se postupně na etapy stavělo to, co z toho vyplynulo. Tak, tohle je nadhledová perspektiva té studie, která vznikla vlastně až jako v komunikaci těch 3 ateliérů dohromady, když jakoby dali dohromady dobré nápady z těch svých dílčích návrhů. Když se na to podíváte, tak je to ještě zajímavé tím, že tohle teda rozhodně není typický blok 19. století, jo? To, na co jsme z Vídně zvyklí. A teď proč se to stalo? Proč tam vznikla taková docela jako zvláštní struktura, která tam nakonec je? Tady na tom místě je stanice metra Čertingase, která byla poměrně důležitá pro celý ten soubor. A jedna z těch hodně důležitých věcí, které vyplynulo z té veřejné debaty, tak tadyhle je starý hřbitov v době, kdy tohle ještě bylo jako kdesi daleko za městem, tak tady vznikl hřbitov, který se řízením osudu ocitl vedle stanice metra. A byla to jedna z jako hodně důležitých věcí, aby ten hřbitov prostě zůstal zachovaný a dostalo se mu nějakého pětního zacházení, takže okolo něj vznikl park. Dalším důležitým bodem bylo pro lidi, kteří bydlí okolo, zejména v této části, aby vlastně se podařilo odstranit ten blok, který tam vytvořila ta kabelárna, totiž to, že se nedá snadno pěšky projít vlastně od nich k tomu metru, i když to mají blízko. To znamená, velmi důležitým a určujícím principem vlastně bylo propojení míst, kde ústí ty ulice s okolní zástavby, na to metro, co nejpřímněji, přímé cestě stojí ten hřbitov, ten tam teda pěkně byl zachován, ale vlastně organizace základní prostorová vyšla z toho požadavku. Utekla ten bod, ten měl být tady na tom křížení. Vznikla tam poptávka po nějakém veřejném prostranství typu náměstíčko, které v té okolní zástavbě není, takže tam vzniklo takové trojúhelníkové náměstí, které má dole nějaké obchody, kavárny a takové věci. Pak tam byl poměrně jakoby důležitý požadavek lidí, kteří bydlí okolo v těch nejbližších ulicích, a
aby vlastně jakoby ta ulice rozhraní mezi tím novým a tím původním zůstala charakterově aspoň trošičku zachovaná, aby prostě ten nový soubor na ně navázal něčím, co je podobné, co tam charakterově patří. Takže vidíte, že tady k těm rodinným domkům to navazuje velice intenzivní zástavu, ale atriových rodinných domů, takže podlažnost se drží typologie do určité míry taky. Tadyhle, kde jsou ty vyšší, intenzivnější řadovky, tak na to navazují bytovky podobného rozměru, případně zase intenzivnější řadovky. A vlastně potom nějaká výška typologie se mění směrem k tomu metru. Tak aby to jakoby charakterově se trošičku chytlo těchto z těch věcí. Tam byla i souvislost v tom, že kousek od toho stojí vlastně sídliště Alterla z 80. let, které jakoby jedno asi z nejlepších panelových sídlišť na světě, možná má spoustu jako obrovských plus, ale přece jenom jako měřítkově to lidi z okolí úplně nevymýchávali snadno, tak to bylo i v reakci na tohle z toho. A potom z toho, co se týče hlediska zachování nějaké památky na tu kabelárnu, tak to padlo na tuhle budovu, která je taková ta jakoby cihelná industriální záležitost, která byla vnímána jakoby nejlepší reprezentant toho, co tam bylo, a ta vlastně zůstala zachována a představila se v rámci té nové výstavby na loftové byty. Takže tadyhle je nějaká logika, ze které vyplynul takový jako zašmodrchanec, který není úplně takovým klasickým čitelným blokem vídeňského typu. Tohleto je print screen z informačního systému města Vídně, který byl udělaný dnes. A je to ten regulační plán, který z tohohle toho vzniknul. Nebudu tady teď vysvětlovat uliční čáru, výšky, říct tyhle ty věci, které tam jsou. Co mě na tom přijde docela fajn, tak že vlastně na základě tohoto teda vznikl ten regulák, ty věci se postavily a ten regulák do dneška dohledáte. I když byl v roce 2008 změněn, tak dohledáte, kdy byl změněn, které zastupitelstvo to odhlasovalo. Jo, dohledáte to přímo v tom informačním systému, takhle celkem snadno. A tam se dostaneme teď docela zajímavé věci. Protože tohleto celé se naplánovalo vlastně, vidíte, ta soutěžba 2002, to znamená v tom období takového toho vrcholícího optimismu z hlediska růžového vývoje ekonomiky v evropské budoucnosti a všeho možného. To znamená, že ten projekt byl z hlediska jakoby veřejných prostranství i třeba navržených jako řešení technických poměrně velkorysí. Počítal, že se podaří třeba v nájmech za to i v některých částech získat celkem solidní peníze. Do toho přišla uprostřed realizace v momentě, kdy bylo, když pojedu zpátky, postaveno toto a dvě fronty toho veřejného prostranství, tak přišla hospodářská krize, v důsledku které se ukázalo, že změněné se ekonomické situaci v město Vídeň stojí před volbou, jestli dodrží ten původní regulační plán. I s tím, že při nové situaci na trhu vlastně na tom projektu bude tratit, protože oni tím, že byli v té společné právnické osobě s tím investorem, tak vlastně do toho vkládali nějaké finance a taky vlastně na těch nájmech je potom měli získávat zpátky. A město Vídeň se rozhodlo ten regulační plán změnit, částečně navýšit vlastně kapacity té zástavby v této části, aby to vlastně pro tu veřejnou kasu neskončilo špatně. Možná říct, že když tam dorazíte na místo, tak je to na tom hodně vidět, protože zjistíte, že vlastně ty novější veřejná prostranství už jsou tak kvalitně provedena a že zároveň ty nové objekty jakoby tam kapacitně trošičku nesedí. A tím bych chtěl ukázat jednak to, že se tohle stalo, to město se k tomu nějak postavilo čelem, nějak se rozhodlo. V historii to není problém dohledat, kdo je za to zodpovědný, ale zároveň to ukázalo riziko toho public-private partnership, že vlastně najednou to město se může stavět, může dostat do takovéhle situace, že volí třeba mezi kvalitou veřejného prostranství a svým vlastním rozpočtem a je to zdravý. Což v momentě většího angažování do toho plánování jsou prostě rizika, se kterými se můžeme začít potkávat. A v jiných situacích je nese výhradně ten developer. Co bych tady chtěl ještě vypíchnout jako úplně zásadní věc pro spolupráci
mezi tím vlastně investorem soukromým a tím městem. A to se mě ověřuje, když zkoušíme vyjednat podobné projekty u nás, a zatím se to do značné míry často nedaří, tady v České republice, že vlastně v momentě, kdy by měly obě dvě strany nebo tři, protože i občanský sektor do toho má třeba co říct, vstoupit do nějaké takové spolupráce, tak vlastně chtějí nějakou jistotu, že když investují poměrně hodně energie do té debaty, do té přípravy toho kvalitního řešení, takže se to pak tak opravdu stane. Zná ten investor, když jde do toho, že teda podstoupí další proces, že třeba výsledkem bude jakoby větší závaznost, menší jako svoboda toho, co tam udělá, tak zase za to chce mít jistotu, že ale opravdu to, co se naplánuje, pak udělat může a může to zpeněžit. A to v podstatě v české legislativě umožňuje jenom ten regulační plán, který nahradí územní rozhodnutí. To je i situace, která je v Rakousku, která asi padlo dopoledne, že oni tam vlastně územní rozhodnutí nemají a ty regulační plány vlastně stanovují základní prostorové charakteristiky těch budov místo toho územního rozhodnutí. V momentě, kdy ochota veřejné správy jít do toho regulačního plánu, který nahradí to územní rozhodnutí, není, tak potom mizí ochota těch developerů do takovéhle nějaké spolupráce jít a třeba akceptovat ten o něco další proces, který znamená, že vlastně se to protáhne o to úvodní zjišťování potřeb těch okolních obyvatel. Takže to byl konkrétně ten příklad z Vídně. Když se podíváte ještě na tyhle ty stránky, tak zjistíte, že těch reguláků v té Vídně je spousta, že tam najdete spoustu území taky se stavebním závěrem, kde se čeká na nějakou podrobnější dokumentaci. A je to celkem zajímavý inspirační moment. Takže toliko zahraniční příklad. Teďka se pojďme podívat k nám do Čech. Já bych od té praktické ukázky se zkusil podívat nejdřív kousku teorie. A teď mě došlo, že jsem ještě neřekl jednu důležitou věc. Zpátky k tomu, k té kabelárně, k tomu kabelárku. Ta výsledná struktura, která tam vznikla, je pořád velmi intenzivní. Je tam poměrně hodně bytů, kancelářských ploch. Odpovídá to tomu metru a to byl třeba jednoznačný požadavek toho města, aby když je to takhle výhodná poloha, tak aby tam ta zástava byla intenzivní a byla ta infrastruktura dopravy toho metra pořádně vytížená. Takže to, že do toho byli zapojeni lidé z okolí bydlící třeba v rodinných domcích, neznamená, že bylo akceptováno, že výsledkem budou podobné rodinné domky, ale že teda na jejich rozhraní budou rodinné domky, ale intenzivnější a dál to bude třeba pokračovat k něčemu ještě intenzivnějšímu tomu metru. Tak, co se týče šíření se participace u nás, tak je to něco, co vlastně poptávka potom je, se šíří postupněji, reaguje to na nějaké společenské změny, já už nebudu mluvit teďka podrobně, když tak si můžete najít na YouTube nějaká povídání, kde o těch věcích podrobněji mluvím. Chci jenom říct, že to není jako tak, že se tady 100 let plánovalo úplně špatně a teď jsme přišli na to, že máme dělat nějakou participaci a budeme to konečně dělat dobře a budeme to dělat dobře od zítřka, ale že prostě tak, jak se mění ta společnost, tak se mění to plánování a tím, že víc představujeme už stávající, že třeba klesá důvěra v odborníky nebo v samosprávy, taková ta slepá, ale musí si ji zasloužit, tak se prostě mění i nároky na to plánování a na tu komunikaci, která okolo toho je nezbytná. Co bych tady ale přeskočit nechtěl, i přesto, že o tom mluvím vždycky, když o participaci mluvím a někteří z vás to už slyšeli, tak je tahle tabulka, která podle mě nastavuje úplně základní role, kdo vlastně k čemu v takovém plánu je. A ty role jsou v momentě, kdy máme veřejný projekt zastupitelské demokracie, v zásadě tři, jsou podle mého názoru vzájemně nezastupitelné. První tady jsou lidé, kteří mají nějakou detailní znalost a kteří jsou budoucími uživateli nebo i současnými uživateli toho území, pro které plánujeme.
Jsou to lidé, co tam bydlí, kteří to místo užívají, ale i třeba jejich sdružení za určitým účelem. Ať už neziskové organizace, tak ale i komerční organizace. Je potřeba nepodceňovat, že když chceme někde naplánovat dobré veřejné prostranství, aby tam fungovaly předzahrádky, fungoval život, třeba v parteru, fungovaly obchody, tak je docela fajn se o tom bavit nejenom s těmi, co tam bydlí, ale i s obchodníky, kteří mají zkušenosti s tím, jak tyhle věci fungují. A rozumí tomu přece jenom lépe než architekt nebo starosta, který je zrovna učitel nebo doktor nebo třeba informatik. Takže jakoby ta detailní znalost jak některé problematiky, tak toho místa, toho, co jim tam vadí, v současné podobě, co je třeba vyměnit, toho, co je tam naopak cenné, hodnotné, pozitivní a co bylo dobře, kdyby se tím zásahem neměnilo, tak je úplně klíčový vstup pro to, aby ten výsledek odpovídal jejich potřebám. A moje zkušenost tím, že jsem vzděláním architekt, ale zároveň dělám tyhle ty projekty, tak je taková, že když se dostanu na nějaké místo, tak se z hlediska nějaké odborné zkušenosti erudice dokážu odhadnout tak 80% toho, co se dovím od těch obyvatel a od těch lidí, co to místo znají, ale těch 20% prostě nedám. A co nedokážu odhadnout nikdy, jsou priority. Co z těch pozitivních věcí, co tam jsou, je nejdůležitější pro kvalitu života těch konkrétních lidí v té lokalitě, co z těch problémů, které tam pálí, je nejdůležitější. To už jsem vzdal, o tom vůbec jako zkoušet uvažovat, to považuji za naprosto zásadní, že musím slyšet od lidí, kteří to místo znají, kteří to budou používat. A potom tady máme nositele odborné znalosti, architekty, ale i další profese, kteří se okolo toho plánování pohybují, od demografů, geografů přes ekonomy a různé inženýry, stavaře. Tam je přínos nějakého znalosti metodiky, znalosti třeba trendů, ale i určitého stylu přemýšlení, jak se vlastně z toho zadání dostat k návrhu určitou syntetickou podobou. Většina profesí lidí je zvyklých spíš na analytické přemýšlení. Plán bez určitého syntetického přemýšlení, kdy dokážete nějakém momentě protnout řadu požadavků do nějakého nápadu, neuděláte. A je dobré na to mít někoho cvičeného. A taky v našem právním řadu platí to, že tady máme kulatá razítka autorizace profesní zodpovědnost za ten výsledek a to se nedá moc obcházet. Pak tady máme nositele delegované právnosti a odpovědnosti, veřejnou správu, samosprávu, státní správu, což jsou lidé, kteří mají nějakou konkrétní zodpovědnost, ať už samospráva vyvažovat různé zájmy v tom území, vyvažovat různé problematiky. To znamená hledat třeba priority mezi územním rozvojem, školství, kulturou a řadou dalších věcí. A vlastně ta teorie by měla být taková, že na základě kvalitních projektů, nebo kvalitních podkladů, které tvoří ti odborníci s výbornou znalostí potřeb a zpětnou vazbu těch, pro které to je, oni rozhodnou při vazbě na další věci, které se v tom veřejném sektoru dějí. Tohle to tak jako teoreticky vypadá strašně pěkně a jednoduše a logicky, ale ve většině případů to takhle není. Nejčastěji to bývá takhle. Představte si v jednom nejmenovaném městečku XY se rozhodli připravit územní plán. Připravili na to jasné konkrétní zadání, už to je teda v české situaci trošičku unikum. Zadání na pražské třeba takové metropolitního plánu bývají většinou obecná, obsahují relativně málo konkrétních věcí. Všichni měl minimum připomínek, taky zastupitelstvo dojde k závěru, že ten nastavený směr rozvoje občanů vyhovuje. Vznikne nějaký návrh, který z toho zadání vychází, ten návrh je veřejně projednáván a strhne se tam nějaký vypjatý konflikt. Nějaké řešení prostě v velkém rozporu s tím, co chce spousta lidí v tom území. Ten konflikt se v dnešní době bývá medializuje, protože konflikty se medializují vždycky líp než nějaká tvůrčí, poctivá, drobná práce. A pořizování územního plánu se zastavuje v patové situaci, kdy vlastně samospráva i autor úplně nevědí, co s tím vlastně dá.
Vzhledem k tomu, že to teďka říkám po tom předchozím slajdu, tak je tam evidentně problém někde v nastavení těch rolí. Dokážete říct, kde je tady ten problém? Z hlediska toho, co kdo z té logiky má vlastně v tom plánu mít za úkol? No. Já se domnívám, že problém je v tom, že už na začátku, když se připravuje to zadání, tak z praktických důvodů to nejde udělat s širokou veřejností. Takže tím si myslím, že to vzniká, že nikdy nebude dostatek veřejnosti zapojený při zadání. Za to, když už je něco na papíře, tak pak už se k tomu všichni dostanou z té veřejnosti a začne bude. To je můj dom, takhle můj podměka. Určitě jakoby odhalujete ten správný moment, kdy to nefungovalo, je to zadání, nebyla tam dostatečná účast na tom zadání. Ještě něco by se o tom zadání dalo říct? To, že tam je minimum těch připomínek, to si myslím, že základ. To, že jsem udělal něco do těch připomínek, komunikace mezi zadání. Takže to, že minimum těch připomínek, tím v podstatě jakoby rozumíte tu myšlenku malé účasti. Ještě něco k tomu zadání? Takže to zadání jako je často pro běžného učena úplně nesrozumitelné nebo tak obecné, že ty připomínky nejsou z toho důvodu, že jakoby nevědí ti lidé vlastně, k čemu by je měli dávat. Tak. Já myslím, že jste to teďka dohromady všichni tři, když se to hezky posčítá, popsali velice pěkně. My vlastně, když si rozebereme ten proces jako plánování, tak aby jsme v tom území něco nezničili, tak potřebujeme vědět, jakoby, na čem tam těm lidem záleží. Aby jsme jako to území pomohli, potřebujeme vědět, co jakoby, tam ty lidi trápí a mělo by se již tak těma změnama změnit. Ale my vlastně v tom zákonném postupu se jich zeptáme, tady je zadání, co byste na něm změnili. Jo? To znamená, že jim nepoložíme tu otázku, kterou by potřeboval jako dobrý architekt, aby jako ty odpovědi měl, aby ten plán udělal dobře. Ale položíme jim vlastně jinou otázku. V důsledku čehož oni tomu nerozumí a tak jich přijde relativně málo. A výsledek potom je, že už když se představuje ten koncept, tak už jako nikdy na ty potřeby nedojde, nikdy nedojde jako na to rozklíčovat to do té hloubky, kde je jako podstata toho konfliktu. A je to už jenom přetlačovaná, kde si ti lidé dost často nerozumí. A když to tady ukážu, tak vlastně ten proces, tak jak je daný stavebním zákonem, tak vlastně vede k tomu, že se připravuje zadání, to udělá vlastně pořizovatel s určeným zastupitelem, teda pověřeným zastupitelem. Teprve k němu přijdou ty připomínky, to se schválí zastupitelstvu, pak je nějaký návrh, který může být variantní. Tak stala se mi asi obvyklá věc, že mě nepřestávně poslouchat ovládání. Když se zpracuje ten návrh, který se projednává a k němu jsou opět připomínky a je tam institut zástupce veřejnosti, který může zesílit hlas těch připomínek. Chybí tam vlastně úplně na začátku, než se to zadání začne tvořit, ten první krok. Řada lidí tvrdí, že na základě toho, že naše legislativa je špatně. Já si to nemyslím, protože představte si, že by ta obec měla předtím strategický plán, kde už tyhle věci diskutovaly. To znamená, že by tohle bylo už proběhlé a dělá územní plán a ten zákon by uložil povinnost to v podstatě opakovat. Asi by to bylo zbytečné. Takže v situaci, kdy třeba ta obec už se rozhodla takovou věc udělat, tak to není problém. Že zákon říká toto. Zároveň ten zákon by nám neměl říkat, jak mají samosprávy dělat svou práci dobře, ale co jsou úplně minimální podmínky na to, aby každý z nás mohl bránit svá ústavně daná práva. To znamená, když uděláme ten proces takto, tak to znamená, že nikdo není krácen na tom bránit se, když se jako jeho práva, zejména teda majetková, mohou být ohrožena. Ale tato jakoby jenom, řekněme, transparentnost bez nějakého aktivního směřování o tom, kdy, o čem chceme diskutovat, vlastně tlačí lidi do toho zmatení, protože tlačí lajky do toho, aby navrhovali změny
toho zadání, což je vlastně tak trochu úředníčina práce toho, toho politika s tím úředníkem, pak v tom návrhu říkají v připomínkách tomu architektovi, co má změnit. Zase jakoby to do určité míry dělání místo něj, místo toho, aby řekli třeba, co jim jenom nevyhovuje, jenže ono by to nestačilo. Takže když bych to měl shrnout do nějakého základního pravidla nebo nějakého základního aforismu, který jakoby vystihuje, na co bychom měli brát ohled, když tu participaci plánujeme, tak je to tohle. Tak, já ukážu jenom příklad, když jsme se pokusili udělat zadání územního plánu s veřejností, jak jsme na to šli. Je to v malém městečku, takže to odpovídá jako rozsahem hodně malým pražským městským částem, rozhodně to není možné vzít a technicky to též použít na Prahu, ale ilustruje to jakoby tu logiku. Tak, my když jsme se do toho pustili, tak jsme řekli fajn. My se máme, ten projekt vznikl na základě toho, že jsme dělali vlastně v jedné místní části Třebenic ve vesnici Koleč projekt veřejného prostrací návsi vlastně s místním osadním výborem se zapojením veřejnosti. Ta věc se líbila, takže když zastupitelstvo se odhlasovalo, že má pořídit nový územní plán, tak jako někoho napadlo, co kdyby se to udělalo jako ta návěs v Koleči. Tam to docela fungovalo, tak jsme udělali ten územní plán taky nějak takhle v diskuzi. Tak si nás na to zase pozvali. A my jsme si řekli první věc, no jo, ale tak nás si každý rozumí, ale územní plánu spousta lidí nerozumí. Takže minimálně jako ti hodně důležití lidé, třeba aktivní občané, tam v podstatě kdokoliv je aktivní, tak sedí v komisích nebo ve výborech a ti zastupitelé, co to budou řešit, ale i kdokoliv další, koho to zajímá, tak by se měli tím zorientovat, co to vlastně ten plán je, co dělat, co může, nemůže, co se od něj jiná očeká. Takže jsme vlastně udělali takovou úplně první nultovou akci, kde se ještě nic neplánovalo, nic nevymýšlelo, ale s těmi, kdo o tom měli zájem, tak jsme si zahráli hru, kde na modelovém městě se tvoří územní plán a zajistili jsme přednášejícího profesora Karla Mára, který trošku jakoby v přednášce řekl, co se od toho dá očekávat. Docela zajímavé bylo, jak se zastupitelé, kteří byli přítomní, kteří byla jako nadpoliční něčem přítomní, jak se v té hře s hraním rolí šíleně zhádali a uvědomili si, na co všechno vlastně nemají jako stejný názor a co, o čem všem se nikdy nebavili. A v tom zadání by se mělo nějak objevit. Takže ty konflikty a hádky se odehrály tam a potom, když jsme dál dělali to zadání, tak už jsme se s nimi nemuseli probojovat. První plánovací setkání, které už něco vymýšlelo, tak bylo vlastně zaměřené na mapování hodnot a problémů toho území. Účast nebyla taky jako příliš velká, zvlášť po té, co jsme na začátku řekli, že kdo chce svoje pozemky z nestavební převést na stavební, tak samozřejmě mu nebráníme dát písemný podnět na vedení obce, že o to stojí, ale na tomhle setkání se o tom bavit nebudeme. Protože se nebudeme bavit o tom soukromém, ale o jakoby, tom, co je důležité pro jako veřejný zájem a směřování té obce. Takže nám část lidí v tu chvíli se zvedla a odešla. Část těch, kteří tam původně přišli, pro tohle to zůstali. A v pracovních skupinách jsme vlastně na začátku procházeli to území nad ortofotomapou, dávali tam dohromady, co kde funguje, nefunguje. Potom tady vidíte, že se bodovalo, každý dostal nějaké prioritní body, budovaly se priority, aby se z toho vybrali to podstatné a nepodstatné. Tady vidíte, co z toho třeba vyplynulo. To bylo první setkání. A druhé setkání, na které jsme dali domácí úkol na tom prvním, se týkalo budoucnosti, kdy každý se měl zamyslet nad tím, co z hlediska jeho zkušenosti, ať už odborné nebo životní, by v budoucnosti mohlo přijít vnějšku, že toto město Třebenice neovlivní. Ale může to výrazně ovlivnit územní rozvoj. To znamená, jako poctivě dobře udělané příležitosti hrozby FESMOT analýzy, nikoli to zbožná přání, co bychom rádi, ale to, co skutečně neovlivníme, to, co před nás může postavit ta budoucnost a úspěch bude záležet na tom, jak se to dokážeme postavit.
z toho vzniknul takovýhle nějaký seznam. Ta účast byla o něco menší než na tom prvním, protože tohle to pro některé lidi bylo abstraktní. Takže těch lidí bylo relativně málo, ale podařilo se tam složit velice zajímavý vzorek. Takže jsme se bavili i třeba o vývoji ekonomiky v okolí, o tom, jak se bude vyvíjet chemička v Lovosicích, protože jsme tam měli celkem vysoce postavenou manažerku, která v tom městě bydlí a podobně. A dali jsme dohromady nějaké důležité trendy a věci, na které by to ten návrh tomu vnímu plánu odpovídat. A potom jsme ještě s tímhletím vším vědomím řekli, a teď chceme, podívejte se na tu mapu, vyberte tři místa v tom území, která bude úplně nejdůležitější, aby se vyřešili opravdu dobře. Aby prostě při tom řešení se jim věnovala extra péče. Tak dále, oni se shodne na tom, že stačí dvě. A vybrali vlastně území okolo řeky v tom vlastním místě a potom několik důležitých spojnic mezi vlastně tím městem a jeho místními částmi, kde tam patří 9 dalších vesnic pod to město. Takže nakonec to vůbec neskončilo u toho, jakoby, jak se bude řešit doprava na náměstí nebo parkování, anebo jestli se tam na zahradě může nebo nemůže stavět, ale vzali se jakoby věci, které se ukázalo z nějakého důvodu dlouhodobě podstatné. A já jsem na tohle tom chtěl ukázat jakoby velkou důležitost toho, co vlastně potřebujeme mít, než vznikne zadání, ať už územního plánu, nebo i potom detailnější toho regulačního plánu. Že vlastně jako hodně velký kus práce nás čeká předtím. Naštěstí nás nemusí čekat znovu a znovu a znovu, protože máme nějaký nástroj změnatické podklady. Máme třeba diskuze veřejné, které děláme k nějakým veřejným prostranstvím. A když ty věci budeme dobře zaznamenávat a všechny je dávat do těch územňaneckých podkladů, dokud se to nevyřeší a nevypořádá, tak ne, ovšem vždycky musíme znova diskutovat. Takže já teďka trošičku skočím některé slajdy, abych se dostal ke schématu, které tohle to ukazuje. Že vlastně tady máme nástroj územňanalytické podklady, který teoreticky může všechny tyhle ty podstatné věci obsahovat a můžou se v něm scházet, ať už ta diskuze je zaměřená na veřejné prostranství nebo strategický plán obce nebo městské části na cokoliv dalšího. V Praze se i pokusil něco takového vytvořit s tím nástrojem koncepční rozvaha, kde by městské části ze svých jako vlastních procesů a diskuzí mohly tyhle ty věci vkládat vlastně do té databáze, se kterou potom budou další plánovací nástroje pracovat. A v rámci teďka zadání aktualizace uzměnatických potravů 2016 se pravděpodobně bude aktualizovat i tahle ta konceptní rozvaha, aby to bylo na základě dosavadní zkušenosti nějakým způsobem funkčnější. Já jsem schválně tady udělal tabulku nebo takové schéma, kde takhle dolů nám jde čas. A máme tam vedle sebe územní plánování a jeho nástroje a nějaké strategické plánování nebo strategické rozvoje. Je to tady proto, že v Čechách jsou tyhle ty dvě věci od sebe velmi odtržené dost často a je to škoda. Protože oni si mohou navzájem pomoct tím, že ty diskuse se odehrají jenom jednou, ne víckrát. A je to potom pro jak občany, tak ale třeba úředníky a politiky z hlediska jako vynaleženého úsilí o něco méně vysilující. Takže kdybych se zasnil a měl říct, jak by to mohlo vypadat úplně ideálně, dokonale a skvěle, tak bych řekl, a teďka schválně nemluvím o Praze, ale obecné obci, protože Praha tím, jaký má statut, jak má dělení na městské části, jak má rozdělené ty kompetence, tak to ještě o něco se složiťuje a ten diagram byl ještě složitější. Tak začnu o obecné obce, jak by to bylo skvělé, kdyby to bylo. Tak v prvním kroku byla paráda, kdyby se do těch uzněletických podkladů skutečně jako dlouhodobě dostávalo vnímání toho, těch problémů hodnot toho území, aby se s nimi dalo pracovat. Kdyby potom vznikal a pravidelně se aktualizoval nějaký dobrý strategický plán z hlediska
z hlediska analýz toho, co je potřeba, i z hlediska toho, co je potřeba naplánovat. Co by bylo také skvělé, když se ukáže, a to se nemusí ukázat vždycky v rámci té tvorby té strategie, že by bylo dobře nějak výrazně změnit celkové prostorové směřování té obce, tak aby se nejdřív, když se udělá ten, když se udělá vlastně ten plán jako soubor pravidel, tak udělal to, co udělali ten výměstek na té kabelárně, že se to nakreslí jenom, jako, jak by to mohlo vypadat. To byla tam ta soutěž o návrh, že oni neodevzdávali regulační plány, oni odevzdávali fyzický model a architektonický návrh, jako jak by to tam mohlo, nebo urbanistický návrh, jak by to v tom území mohlo být, takovou vizi. Jo? Tak když se dokáže jako potřebné souběru s tím strategickým plánem, běželo prokreslování jenom v základní koncepční rovině tlustou fixou nebo modelu, co to znamená z hlediska nějaké vize toho území. A na základě dotaženějšího strategického plánu by se třeba dodiskutovalo, na kterou tou vizí územě se vydat. A teprve potom z téhle věci, která už je dobře vydiskutovaná, se udělává vlastně zadání územního plánu. Že vidíte, že v tom úplně ideálním skvělém případě, tak jak to naše legislativa umožňuje, tak my vlastně všechny tyhle ty potřebné debaty dáme dohromady, než se to zadání územního plánu začne dělat. A vlastně nic nadstandardního tam už nepotřebujeme. Když se ten určený zastupitel a pořizovatel sednou, tak na základě tohohle všeho dokáže to zadání dát docela hezky dohromady. A potom zase ukáže, že tady se potřeba v nějakém území podrobnější podmínky, aby byla jistota, ať už pro občany, kteří zde bydlí, co se tam může postavit, tak ale i třeba pro slušné investory, developery, protože ono ještě pořád je po těch letech, co může přežít téměř jenom ten, kdo se slušně nechová, tak tam jsou lidé, kteří by to třeba chtěli někdy dělat slušně. Kdyby to šlo, tak udělat podrobnější pravidla a udělat případně ještě nějaká detailnější řešení některých dílčích území. Co tady mám ještě šedivě, jakože to není nezbytné, ale co bych vám doporučoval, tak je nějaké jako projekty, které motivují, budou odměňovat lidskou aktivitu. V Polsku se hodně osvědčily participativní rozpočty právě na tenhle ten efekt. Ne, že by to zachránilo koncepční měřování města, a že se ukáže, že když si někdo vymyslí chytrý nápad a sebere pro něj podporu ostatní spoluobčané, si myslí, že to je dobře. A ono jako ta samospráva to slyší, akceptuje, pak to opravdu udělá. Takže to je velmi motivační, když se jedná o drobnosti v řádu desítek až stovek tisíc, ne víc, že potom se jako lidé rádi účastní těch obecnějších debat, když vidí, že to někam směřuje. Takže proto jsem sem přidal ještě tohle z toho. Je to docela složitá záležitost, ale nemusí se to stihnout hned, může to nabíhat postupně. Důležité třeba je to, že jak začneme postupně o něčem diskutovat, tak to prostě někde evidujeme, aby se to nestrácelo, aby když někde někdo něco řekne, tak bylo jasně dohledatelné, že se to na tom úřadě uloží a že prostě ty plány to berou v potaz a ne, že jako se vymění úředníci, vymění se politici, ale se to zapomene. Spíš jakoby to postupně provazovat a zakomponovávat to do celého toho chodu úřadu. Co bych tady docela vyzdvihnul, jako zpětně, když ředitel Hlaváček tady řekl, že bylo podceněno zpracovávání zároveň změn územního plánu a regulačních plánů. To je třeba z diskuze na téma trojmezí, ale i jako na jiných místech se ukazuje jako v podstatě jediná šance, jak tu změnu územního plánu dostat rovnou do dostatečně podrobných pravidel, aby byla opravdu jistota jakoby jak pro občana, tak pro toho investora, že opravdu to, co se tam dohodne, se tam stane. Takže jestli bude teď nadále větší podpora dělat na ten souběh dohromady, tak bych to viděl jako první velice cenný krok pro to, jak do toho územního plánování v Praze vnést kus právní jistoty a kus prostoru pro smysluplnou participaci. Protože právě třeba sdružení těch dvou věcí by umožnilo dělat proces hodně podobný, jako tomu, co se ukazoval z té kabelárny z Vídně, i tady u nás v tom současném nastavení, v té současné legislativě.
Když vás ještě jako úspěšně děsí ta tabulka, tak bych chtěl říct, že oni se v té Vídni k tomu probojovávali poměrně dlouho a víceméně všude na západě. Ty první občanské protesty, nespokojenost s tím, že se to dělá technokraticky, netransparentně, že ty developmenty neodpovídají potřebám těch lidí, tak začala někde na začátku 60. let. A do nějakého mainstreamu teorie a úřední praxe, nebo do mainstreamu teorie se to dostalo v 90. letech a do takové té běžně úřední praxe na přelomu tisíciletí. Takže jenom aby bylo jasné, že tohle, to jakoby, když říkám ideál, tak takhle ne, že to bude zítra, ale že k tomu prostě postupně můžeme směřovat. Dobrý den, Suzana Malá. Já bych se chtěla zeptat, už tady někdo mluvil taky předtím, paní Hrečko, o regulačním plánu, a to jsem se zapomněla zeptat, když teda by se udala regulační plán v Praze na nějaký území a pak začne platit ten metropolitní plán, jak to spolu bude korespondovat? Protože ten regulační plán by se dělal podle současného plánu a vlastně, když by vešel v platnost před tím vydáním toho metropolitního, jestli on to potom jako přebije, nebo bude platit dál, nebo jaká je tato legislativa? Jo, to můžu říct. Tam jsou dvě možnosti, jak se ten regulační plán udělá teď. On se může udělat podle, jako by v souladu s tím stávajícím územním plánem. Potom, když vznikne metropolitní plán, tak vlastně vznikne povinnost ten regulační plán upravit. To znamená, neprodleně jako okamžiku vlastně platnosti toho územního plánu musí se zahájit pořizování změny toho regulačního plánu, aby vlastně se podle něj mohlo rozhodovat. To je takový poměrně klopotný postup. Tam, kde hrozí, že třeba ten metropolitní plán bude ty věci zpracovat výrazně jinak, tak se dá udělat to, co tady nastínil Jirka Hlaváček, že se vlastně podle české legislativy dá najednou pořizovat územní a regulační plán nebo jinak změna územního plánu a zároveň změna regulačního plánu. To znamená, že se vytvoří zadání pro tu změnu a pro ten regulační plán najednou a vlastně ono to již odrazí ten stav, který se předpokládá, že bude jakoby platit dlouhodobější horizont. To je asi cesta, kterou by se to mohlo odehrát. Ano, je to potřeba asi i z toho důvodu, že v řadě situací už jakoby ty území jsou třeba zastavené, je to tam jakoby to, co územní plán umožnil, tak funguje. A už tam není moc co změnit. A jsou území jako Nákladové nádraží, Žižkov nebo Bubny, nebo řada dalších, kde vlastně to ještě není zastavené, zejména proto, že to, co je v tom územním plánu, jako je, vidí jako problematicky buď i sám ten investor, nebo to vidí problematicky výrazně ta radnice, chce s tím něco dělat. A je tam určitý potenciál pro to, jako dohodnout se na jiném řešení. A je tam určitý jako předpoklad, že to správné řešení je jiné, než to, co je v tom územním plánu dnes. Takže v takovýchhle územích by to dávalo jako velký smysl udělat tohle to zároveň. A udělat to třeba tak, že úplně na začátku, když se bude tvořit to zadání, tak se začne třeba nějakým mapováním toho současného stavu, těch hodnot, problémů a tak dále. Moje zkušenost je taková, že když už jsou ty návrhy na stole, tak už kdyby si člověk nakrásně řekl, no tak já bych zracionalizoval tu diskuzi, protože jsme se zasekli, tak se vrátím k tomu, co jsou teda ty hodnoty a problémy. Ono to už jako jde velmi těžko, protože jak jsou na ty návrhy na stole, tak se začne taktizovat. Jo? Každý začne taktizovat, no tak já nechci tuhle tu variantu. A tak, když řeknu tohle jako hodnotu, nepodpořím náhodou mimo děk tu variantu, co nechci, no bojím se, že bych mohl, tak to radši vůbec neřeknu. Jo, takže ono potom vracet se k tomu zpětně, v některých projektech jsme se k tomu dostali a jde to velmi těžko. Takže zahájit takové mapování, dát dohromady změnu, nebo návrh na změnu územního plánu a zároveň zadání důležitého plánu na nás. Díky, necháme tam ještě další otázku. Právě dorazil poslední přednášející. Děkuji. Petra Šumrtová, já jsem se chtěla zeptat, jak jste mluvil o té účasti veřejnosti v těch Třebenicích, ta územně plánovací jednání. Nepochopila jsem, jestli úplně na všechno ta jednání byla pozvaná veřejnost, jakým způsobem se to dělalo, jestli ty lidi se o tom dozvěděli.
A protože tuším, že těch aktivních občanů nakonec nikdy není moc, tak jsem se chtěla zeptat, jaký tam vlastně byl poměr účast k počtu obyvatel toho městečka. Ještě jste říkal, myslím, že k tomu patřilo asi 9 obcí. Děkuji. Tak tam, co se týče pozvaných, tak my jsme vlastně jako jmenovitě zvali lidi, kteří jsou někde už zaháčkovaní, to znamená aktivní sdružení a členy vlastně komisí výborů a zastupitele. Tam bylo docela zajímavé, a potom jsme vlastně ostatní zvali pozvánkou v obecním zpravodaji a plakáty, které na to byly. Ta účast je velmi zajímavá v tom, že my jsme jí dali jako jasný program, na kterém to setkání jako se bude dít. A vlastně na to setkání první, kde bylo vlastně to informování se o tom, co se bude dít, tak přišla jako většina zastupitelů. A nepřišel téměř nikdo jako z veřejnosti, jo, že tam bude pár lidí z těch komisí, asi jeden člověk z nějakého aktivního sdružení a tím to skončilo. Nepřišel tam prostě nikdo jako neorganizovaný. Pak na ty další dvě setkání nám už ti neorganizovaní lidé přišli, ale zase už přišlo asi jenom dva zastupitelé nebo tři, kteří jako slíbili, že teda oni se tomu budou věnovat. A ty ostatní se řekli paráda, tak ty jako chudáky, co to oddřou, máme vybrané, tak ať se starají. A my ostatní už jako chodit nemusíme. Jo, takže potom jsme měli asi 35 lidí na tom, na tom druhém setkání, asi 20 na tom třetím, což je jako hrozně málo, protože těch obyvatel je 14 let, takže procentuálně je to málo, ale z hlediska počtu bych problém neviděl, ale kdybych viděl velký problém, tak je zastoupení těch jako jednotlivých osad, těch vlastně dílčích vesnic, protože tam byly vlastně z těch 9 lidé jenom ze dvou, a to ještě jako vždycky jeden člověk. Dokonce i ta koleč, která má osadní výbor, jako vlastně jediná, tak ani ty členové toho osadního výboru tam nepřišli, protože dospěli k závěru, že ti zastupitelé, co se tomu věnují, jsou celkem rozumní, co jako je a není potřeba té koleči, už bylo vydiskutováno na těch setkáních okolo návsi, takže podklady existují, takže se toho vlastně nemusíme tak moc účastnit. Takže tam vidím jako největší problém. My jsme tenkrát to honili hodně na knap, protože to bylo přes změnu stavebního zákona, vypadalo to, že to bude velko těžko stíhat termíny, kdy se ten územní plán musí udělat. Že oni o tom strašně dlouho rozhodovali, jako jestli jo, ne. A pak jakoby hořel čas, pak se změnil stavební zákon, najednou bylo spousta času, ale tyhle věci už proběhly. Takže dneska bych třeba věnoval ještě víc času jakoby kecávání, přesvědčování lidí, že to fakt má smysl, aby přišli. Ale zase ta pestrost byla hodně velká, jo? Od jakoby pár lidí podnikatelů, nějací zemědělci, po takové ty jako agilní důchodce se to tam nějak jako objevilo a třeba tam ty popsané příležitosti, hrozby, ty problémy, hodnoty byly jako hodně podrobně a myslím si, že to jako bylo vcelku přínosné. My jsme to potom sepsali, dali jsme to pořizovateli a ten z toho byl nadšený, že jako je to skvělý, že takhle dobrý podklad jako ještě neviděl. Jako pro tvorbu zadání územního plánu. Tak děkujeme. Je tady ještě poslední otázka případně? Není. Tak já budu ještě úplně s Vladionkou. Jenom jestli dokážete spíš to říct, jak se pohybují, jak se budou pohybovat náklady pro obecně postupovat takovým způsobem rámcově, jenom případně, jestli se to dá z něčeho financovat a podobně. Tak co se týče nákladů, tak vlastně strašně záleží, jestli si tu participaci jako dlouhodobě ta obec nebo městská část outsourcuje, nebo jestli se postupně jakoby vede k tomu, že se to naučí vlastně ti vlastní pracovníci a politická reprezentace. Co se týče outsourcování, tak příprava takového nějakého setkání jako jednoho, včetně agendy, jako zanalyzování toho, jaký vlastně, co plánujeme, jak lidi pozvat, co by se tam mělo diskutovat, jaké mají dostat podklady, tak když to dělá někdo zvenku, tak se po 10 000 nákladů na jednu akci nedostanete. V momentě, kdy to dělá nějaký místní komunitní koordinátor, který jakoby to význá a řadu věcí jako zvládne sám, méně problematické věci nemusí facilitovat, ale nechá je třeba na menší skupinách, které se jakoby odiskutují sami, tak se s tím dá jít jako výrazně níž.
tam třeba potom jako rostou náklady s věcmi, které jsou ještě pro tu transparentnost. Třeba soutěž o návrh, jako něco stojí, odborná porota něco stojí, ale dostáváte za to nějakou kvalitu. Jo, ten třeba věc, kvůli které to teda jako hodně bývá odmítáno, že teda soutěž o návrh znamená jako zaplatit odbornou porotu, zaplatit jako ceny, a řada lidí už si neuvědomuje, že třeba se dá ta cena zaplacená vítěznému týmu vzít jako záloha na tu další práci, takže vlastně když vidím, že dám třeba na ten regulační plán jako na ceny 120 tisíc, takže těch třeba nevím, 40 až 60 z nich můžu potom evidovat jako zálohu na další práci na tom regulačním plánu. Co se týče toho, kde na to ty peníze sehnat, tak přímo na ty participativní aktivity, na ty jakoby nadstandardní, tak některé místní akční skupiny, což bohužel na ní věc Prahy, si na tohle to vytvořili nějaké vlastní malé granty, takže třeba v jednom městečku to teďka děláme jakoby z grantu, který jde z programu LEADER. Co se týče vlastního pořizování těch regulačních plánů, tak na to se teďka v rámci připravovaných strukturálních fondů připravuje vlastně dotační titul, že v tom minulém programovacím období bylo možné jenom na územní plány mít ty dotace, teď aby to mělo být možné jak na regulační plány, tak na územní studie, které nějakým způsobem koordinují třeba rozsáhlejší území. Takže teď nevím, jestli to teď bylo nebo bude příští týden, by mělo být nějaké první veřejné představení těch programů, myslím, že to spolupracuje na tom Česká komora architektů s Ministerstvem pro místní rozvoj a doufejme, že to financování se evropských peněz by se mohlo jako podařit. Takže děkuju, takže zdroje jsou jak vnitřní, tak vnější. Vždycky v porovnání s těmi konkrétními rozpočty obcí vlastně ta částka na to zapojování není tak obrovská, kde si myslím z mého pohledu určitě přesvědčení a pochopení toho, že to dodává kvalitu veřejné správě, kterou jinak za ty peníze rozhodně nezískáváte.